Nebude to rok. Všecky holky máka jako fretky. Podíváme se, kolik máme hodin. Moment, počkej, tak. Tak, je to tak. Tak, jsou tam ty hodiny, jo. Namíříme asi na holky. Asi je, tady se pracuje. Žádná hudba. Nikdo nespívá. Nikdo není opilý. Takže vlastně úplně nudný video. Takže není nuda. Není nuda. Není nuda. Není nuda.